Dalším bodem a devátým je zřízení výboru rozvoje města. V tomto záležitosti je pověřen Plíšek, jestli byste mohli říct. O možnosti zřízení výboru rozvoje města jsme se bavili už na předchozím zastupitelstvu, nicméně tady byl požadavek, aby bylo více vysvětleno, čím by se ten výbor měl zabývat. Víte, že v poslední době se i naší obce začíná dotýkat nějaký větší zájem developerů, kteří chtějí provádět ať bytovou výstavbu nebo nějaké zasíťování pozemků pro stavbu rodinných domů, ať je to společnost Skanska nebo ostatní společnosti. A už i v minulosti vznikla vlastně jakási skupina, která třeba se jednáním s těmito investory zabývala, aby i ty projekty byly v souladu s rozvojem města, po případě, aby takový byl velký investoři, který najednou mění svým způsobem charakter města, nebo ta výstavba potom zatíží výrazným způsobem infrastrukturu města, jako jsou požadavky na školní kapacity, mateřské školy a tak dále. Tak aby se třeba nějakým způsobem finančně podíleli na zlepšení té městské infrastruktury. Z toho důvodu, i z důvodu zase tady zopakované slovo strategický plán, nějaké rozvojové projekty, hala, kultivace centra, spolkový dům, nespolkový dům, my se o tom bavili různým způsobem, si myslím, že je účelné, aby byla založena, nebo vznikla nějaká skupina lidí, která by se touto problematikou zabývala. Další určitě velkou otázkou bude vytvoření nového územního plánu, který musí vzniknout do roku 2022. Takže si myslím, že tohle je všechno náplň pro výbor. Nemyslím si, že by to mělo být národní komise, výbor odpovědný zastupitelstvu. Ten návrh je takový, aby se zase v tom výboru tedy nějakým způsobem zastoupili všechny volební subjekty, které teda vstoupily do zastupitelstva, aby všichni teda hráči měli možnost být u toho jednání s těmi investory. Já jsem vám posílal nějaký e-mail s stručným vysvětlením a body, které by obsahovaly náplň práce právě tady toho výboru pro rozvoj města, už jsem tam nějakým způsobem vlastně dal i nástřel, řekněme, jednacího řádu toho výboru. Jestli jsou k tomu nějaké dotazy. Já mám dotaz, chtěla bych se zeptat, takhle mluvíme o tom, že to bude výbor, to znamená, že to bude orgán odpovědný zastupitelstvu. Jakým způsobem bude nastavená komunikace mezi tímhletím výborem pro rozvoj města a městskou radou, která je výkonným orgánem města? To je otázka číslo jedna. Máte tam k tomu vlastně jakoby do vysvětlení, proč se na to ptám. Je tady v tom vysvětlujícím textu uvedeno, včasná komunikace s investory plánujícími výstavbu je důležitá, blablabla, jak pro investory, tak pro město. Včasná komunikace. Můžu ještě. Já bych ještě nedořekla. Já vidím, že mi tady vedou slovo, tak to předsednictví, jak jsme se jakoby dozvěděli z komunikace, je nabídnuto opozici, předsednictví tohoto výboru. Jak máme rozumět tomu, kdo bude třeba domluvat zkusky s investory? Jakým způsobem bude tohoto prostě řešeno? Myslím si, že komunikační prostředkem mezi výborem zastupitelstva a nižšími orgány je usnesení. A to usnesení musí být dostatečně propracované, aby ten výbor se nestal stagnačním, aby prostě nečekal 3 měsíce, když se něco objeví nečekané, je potřeba to nastavit tak, aby bylo vydáno pověření k jednání a ty věci, které jste teď zmínila, rozpracovaly. Aby jsme se nemohli museli scházet do druhou chvíli. A proto by to není úplně jasné. No, já bych dovysvětlil, jak jste říkal, ale totiž ten výbor navazuje na usnesení zastupitelstva, které je v platnosti, kde je, že velkým developerským projektům vydává stanovisko zastupitelstva. A předtím bude ten výbor. Čili to ani nebude vydávat rada stanovisko, ale to je zastupitelstvo. Na základě doporučení tohoto výboru. Já myslím, že to usnesení je trošku jiná. Se by bylo formulováno tak, že se zastupitelstvo bude vyjadřovat nejenom k velkým developerským projektům, které nebudou se týkat individuální výstavby, což byly myšleny jednotlivců,
Jo, když já si budu postavit rodinný domek, tak se do toho nebude muset vyjadřovat to zastupitelstvo, ale když někdo bude stavět bytový dům, tak už ano. Tak to bylo už to ne velké developerské. To jo, ale není to velké developerské. Právě to, jak jste říkal, pane starosto, že je to na základě usnesení. Nevím, jestli jsem to teda vlastně pochopila správně usnesení koho, jestli zastupitelstva a nebo výboru. Ne, víte co? Zastupitelstvo nemůže. Ten výbor se sejde, rozhodne, koho pověří, kdo mu to schválí. Ten výbor je odpovědný zastupitelstvu, ale ten, tím výkonem samotným, ten výkon samotný provádí městská rada. Je to to samé, jako máte finanční výbor nebo kontrolní výbor? Právě, že ten kontrolní výbor a finanční výbor má trošku, trošku jiný jakoby závěr. Myslím si, že to je jakoby orgán, který nemusí, není tak akční. Opravdu připravujete podklady pro rozhodnutí zastupitelstva, kdežto ta náplň, tak jak je popsaná, opravdu tak, jak ji popisujete, tak to znamená, nebo z toho vyplývá, že té práce může být mnohem víc. A zastupitelstvo se schází jednou za tři měsíce. Zda teda v tom mezidobí, kdo bude provádět, kdo bude vykonávat tu činnost, která vyplyne z nějakého rozhodnutí toho výboru. Vykonávat výbor bude vykonávat rada města. Bez schválení zastupitelstva. Ale to tak to otázka, co jako bude schvalovat, co schválí zastupitelstvo, co schválí zastupitelstvo. Jak moc detailní budou potom jakoby ty pokyny, co teda ten výbor vlastně má nebo nemá dělat. Já to beru tak, že jsou to, pro mě to jsou nejasný zadání, nejasný i ty pravidla. Možná se to vyjasní tím nastavením toho jednacího řádu toho výboru. Proto by se to nemělo podcenit, pokud se teda ten bod schválí. A měly by se tam opravdu tyhle ty pravidla a ty návaznosti a zodpovědnosti nastavit v tom dobře. Nezbývá nic jiného, než to odložit tedy. Můžeme třeba ten výbor zřídit a můžeme se potom teda takové zabývat tím jednacím řádem. Já jsem ten jednací řád dělal takovej nějaký, si přiznám, jako asi obecnější. Nechtěl jsem jí dožet do žádných těch úplně zásadních detailů. Taky se přiznám, že to je jednací řád podobný stejný vývojem v jiných městech. Můžu, já bych teda navrhoval chci říct takový modulový příklad, jak si předpokládám, že to asi proběhne. Skanska neustále vychází, to je realita, a chce něco schvalovat. Podle nic my schvalovat nemůžeme, protože jsme se dohodli, že tyhle ty věci jsou strategické pro město a bude schvalovat nějaká jiná instance, například ten výbor. Oni přijdou a budou chtít schválit výstavbu v lokalitě Z. V tuto chvíli já samozřejmě přijmu na podatelnu dokumenty, které si vyžádáme, nebo eventuálně které vy si k tomu vyžádáte jako výbor, my si k tomu vyžádáme jako výbor, a budete se tím nějakým způsobem zabývat. Jo. V podstatě to bude asi první, co oni budou chtít, ta Skanska, něco takové asi budou mít. Jenomže to spolu nese i nejenom to, co budou chtít, ale to, co nám mají taky dát. To znamená, že i sám výbor rozhodne nejenom o tom, co se jim povolí, ale i o tom, jaké budou naše požadavky proti plnění ze strany developerů. Co se týká těch kompetencí, já bych navrhoval, aby se takový výbor zřídil, aby se propracoval, protože z nuly neumíme vystřelit 100% jednací řád nebo jednoce, takže ho prostě ustanovíme a pokusíme se ho vyladit, je to nějaký proces. Ale tak, aby prostě to pověření umožňovalo členům výboru být akční, jak jste řekla, neboli operativní. No, aby jsme zase se na to museli scházet někdy. Na to čas už nemáme. Já vlastně to zaslou, nebo respektive vezmu část věty, co jste řekl, že výbor rozhodne, co se jim povolí. Ne, výbor akceptuje, ale zastupitelstvo rozhodne tak, jak to je. Doporučí zastupitelstvo. Já to říkám schválně proto, že v tom vidím opravdu jakoby, tak velkou nejistotu a nejasnost v tom nastavení. A máte jiný návrh? Já jsem se, říkala jsem to proto, že jsem chtěla znát odpověď. Pokud to odpověď nemáme, znamená to, že se s tím musí dál pracovat a opravdu třeba nastavit ty pravidla v tom jednacím řádu, nebo možná nějaký
možná teda vypracovat podrobnější zadání a princip fungování toho výboru, což by mohlo být jako další krok po té, co se třeba dohodneme na zřízení toho, toho výboru. Ještě bych teda řekla dodatek, že jednací řády by se měl zpracovat, teda ten jednací řád by se měl zpracovat ten výbor, to není a schválit samozřejmě zastupitelstvo. To se to padlo z minula, to se chtělo, aby byl jednací řád, tak to víte udělal, že jo? Jenomže to je jasný, že to musí dělat. Teď si nejsem ani jistý, jestli tam padl ten požadavek asi na ten jednací řád, to je celou jedno, je to nějaký návrh, nějaký nástřel, aby to mělo teda jako... Já jenom říkám, jak to probíhalo v minulosti, jednací řád si vytvořil... Vytváří vlastní výbor, je to tak, byla to moje iniciativa, aktivní vůbec, že jsem se do toho montoval. Jo, my ten výbor prostě chceme zřídit jednoznačně proto, aby měl nějaký jakoby kredit. Mohli bychom vytat nějakou skupinu, která fungovala do teďka. Myslím si, že v okamžiku, kdy to bude jako výbor a ten investor bude muset jednat s nějakými členy výboru, tak to má prostě úplně jinou váhu. A chceme proto, aby do toho mohli prostě zapojení tady za všechny subjekty. Aby se nikdo necítil nějakým způsobem odstrčený. Jo, to je ta hlavní idea, proč to chceme jako vést i na úrovni toho výboru, ne třeba na úrovni jenom nějaké komise. S tímhle tím vše souhlasí, ale musí to všechno splňovat a respektovat zákon o obcích, který taky nastavuje nějaké pravidla a zodpovědnosti. Já si myslím, že máme prostor k tomu, aby jsme v podstatě ideově ten výbor zřídili a začali jeho práci. A v dalším jednání prostě se dohodne členové výboru na těch dalších věcech. Ovšem odložit to o další zastupitelstvo znamená čelit nebo ztrácet čas jak pro nás, tak pro investory. Já jsem se toho jasně nedovolila. No, ne, já tak odpovzdanou to budu jde tak jako tak, protože jestli, že jednací řád toho výboru budeme schovat až příští zastupitelstvo, tak minimálně o tu se to zdrží, protože já dovedu si představit, že by ten výbor nějakým způsobem byl akční, chcete-li tohleto slovo bez toho, že bude vidět, co a jak má dělat. No. Jenom ty akčnosti je pak logicky, že pokud by výbor navrhnul nebo otevřel by ta věc, tak ještě ani by se dalo svolat i mimořádné zastupitelstvo zrovna k tomu nějakým úplně. Počítejte s tím, že pokud bude nějaký zvýšený tlak, nechci podceňovat jiné developery, ale Skanska je opravdu mocný soupeř, tak to může dojít, že se svolá mimořádné zastupitelstvo, které je o něčem rozhodné. Takže ta Skanska je developer, který nás časově jakoby v mozovkách nejvíce tlačí, tak tam se nejedná jenom o nějaký schválení nějakého stanoviska, které potřebují vstupu na nějaké územní řízení, ale je potřeba nastavit pravidla obecná, nebo nějaký základní nástřel toho, co v obecné rovině budeme po těch developerech, ať je to Skanska nebo kdokoliv jiný, kdo může přijít. Takže pokud budeme na dalším zastupitelstvu, který mimochodem teda vlastně budeme se domlouvat na jeho termínu, takže v podstatě se ho můžeme doladit, tak abychom třeba nevypadali na konec jména, prostě jak se domluvíme, jak bude na to dál dohovovat. A abychom si tam rovnou rozmysleli nastavení nějakých těch základních pravidel, ze kterých se potom může vycházet do nějakou dohodu, která se bude muset se skončit pořídit, případně uzavřít. Protože je velký záměr, který tady nás má být, tak musí být nějaká kompenzace ve hře, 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 když někdo ze Skansky bude jednat třeba se starostou, tak starosta říká ne, musíte s výborem? Ne, tak to není. Je to o tom, že není, já jsem jako vystupuju místo na venek, já to jednání neodmítnu, no, ale rozhodně jako absolut, nebudu tam přece mít žádnou pravomoc činit jakési rozhodnutí vůbec. No. Já prostě vyslechnu, on mi sdělí a já odkážu na to, že ty záležitosti předám výboru pro tak ještě pro zrychlení činnosti a zatraktivnění a zefektivnění té činnosti navrhoval, aby v tom jednacím řádu bylo, že v případě, že se bude rozhodovat o věcech skutečně důležitých, tak byl šéf toho výboru přizváván na jednání rady. Dobře. Takže, přátelé, jestli máte další věci k tomuto výboru, chci...
chceme, tam se je ochota tento výbor dneska formovat. No. Já bych navrhoval, že ano. Takže na příštěvé návrh usnesení v případě už... A dodat technickou, jestliže je vůle to schválit, máte tam nějaké tři návrhy usnesení, které se tady samozřejmě odsouhlasit en bloc. A jestli byste teda aby navrhovala komise v tom neštěpala, nadiktovali svoje návrhy podle té skladby na obsazení návrhové komise, a vlastně teda vyřizovat celou. Takže to je vlastně k tomu usnesení 9b, teda předseda výboru rozvoje města. Já si dovolím navrhnout paní inženýrku Peleškovou, jestli by souhlasila. Stala se předsedkyní tohoto výboru. Já můžu souhlasit s návrhem. Tedy můžete souhlasit, tak jsem to vyslal. Dovolím. Dovolím si souhlasit. Tak. Máme tady ještě 9c. Já si bych taky, jak bych ještě nám dovolil, když jsem na toho výboru dělala tady inženýrka Nehasová. Teďko asi... Naše pravidla pro výbory určují výbý počet. Tak bychom se tomu nezapovali. Ve věci 9c zastupitelstva medvědčeného výboru dobře byste, já bych pro zrychlení navrhnul, že by snad nečinil ani mě, nevím jak vám, problém už ty jména říct. Takže... Tak to mi návrh. Za spolek rozbyt pokud se inženýrka Peleškovala tedy, dál. Já bych to nemusel dohromady, já bych říkal jako 9b signálový předsedu výboru. Navrhnuté jméno paní Peleškova, 9c, navrhujeme jednotlivé členy výboru. Ale to myslím, nic jiného nemyslím než to, že než bych tam hlasoval o návrhu, takže už tady budu mít napsaný ty jména, potom je. Jo, to jsem opakoval. Takže já bych teda navrhnul tak, jak my jsme se o tom radili, aby za Liběhrad byl tam místostarosta Peníšek a já. Za TOP 09 Kozík. Inženýr Petr Kozík. To jsou tři. A... Jo. Tereza Nehasová. Jeden z návrhů je, aby tedy členy byl pan starosta Bartoš, pan Reichl, Kosík a Krtová. A ten druhý návrh je, aby tam byl pan starosta Bartoš, Tereza Nehasilová, Petr Kosík, Ilona Krtová. Ne, já jsem Takže Kosík, Tereza Nehasilová, Bartoš. Čtyři jména jsou si jasný.
Ještě by tam chybí k tomu návrhu Kosík, které se nehasilová Bartoš, že to bude. Já mi to nemusím na tyto návrhy, ale to by bylo jako navržená jména, a teď to masa to vyjmene. To jsou už to, že paní Žemíně. To je jedný úplně. To je jasný, že ve vzpůjmečním výhody byl lichý účet, nedá se to řešit tím, že v případě rovnosti hlasů má předseda. Dobře. S tím, že musíme zvolit čtyři. S tím, že musíme zvolit čtyři, pokud je to, aby zvolená paní. Podle jednacího řádu. Podle jednacího řádu se povinen hlasovat proti návrhu, který zní, aby členy. Pojďme tedy hlasovat všechny usnesení zvlášť. První usnesení bude, že bude 5 členů, druhý bude volit předsedu, jako jsme to dělali v finančním. A třetí usnesení bude členů. Nebude první usnesení o tom, že tu komisi založíme teda? Tak to je to usnesení, už tam je, že ho zakládáme s počtem 5 členů. To už je dohromady. A to jsme ještě ale nehlasovali? Ne, protože tam budeme hlasovat po první slovo. Nechte mě, pane, teď na chvilku. Já bych teda řekl, že ještě nezaznělo, proto se o tom přeme, že prvním bodem usnesení 9, a to 9a, bude, že zastupitelstvo města zřizuje výbor města, výbor rozvoje města, a souhlasí s tím, že bude pracovat počtu 5 členů. A to je první bod. Takže teď bych řekl, to je pro přijetí tohoto usnesení 9a. 15 proti 10. Druhým bodem je, že zastupitelstvo města jmenuje předsedou předsedkyní výboru inženýr Kutraško. Kdo je pro? 15. Proti zdržel se nikdo. A usnesení 9c. Zastupitelstvo města jmenuje členem výboru. A teď tady zaznívala protinávrh, jestli jsem pochopil. Takže to je dva protinávrhy. Jsou dva návrhy. Ne, dva protinávrhy. Dva protinávrhy. Pan Rechl, ne, pan Vyslenov, pan Rechla, to byl poslední protinávrh. Ale ne, pan Peníže, pan já. Ale můžeme to prostě teďkon, jak si to nevíte, já tady mám pocit, že to nejsou protinávrhy, protože nepadne žádný návrh. Pane, pan Čoukal, že hlasujeme po jménech, že mohli bychom hlasovat po jménech a s tím, že když budou čtyři, pátí, když bude hlasovat, tak se jdeme po jménech, to má takže co kdybychom tedy hlasovali indikativně, to je hlasovali by se o každém jménu, tak by to by dostal nejvíc hlasů, tak oni by jsme po pořadí hlasovali, jakože v indikativní hlasu má dostaný do 15. Můžeme to taky první, ale je to sice zvláštní, ale můžeme to tak udělat. Takže já začnu s hlasováním. Kdo je pro to, aby členem výboru pro rozvoj města se stal inženýr Pavel Bartoš? Jo? Tak počkejte, to tam se počíte. Počkejte, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Kdo je proto, aby... Proti, ještě. Proti, pane, proti, zdržel se. 4. Proti, 0, zdržel se 4. Tady snad nebudeme snad. Přistoupíme k dalšímu jménu, a to je Lukáš Rejko. Kdo je proto, aby Lukáš Rejko? No, tak to je jedno. Kdo je proto, aby inženýr Peníček, Vít Peníček, se stal členem tohoto výboru? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Tak proti? Proti? 2. 2. Zdržel se? 1. 1. Souhlasíte? 12. 3. Dále. Inženýr Petr Kosík, kdo je pro to, aby inženýr Petr Kosík se stal členem tohoto výboru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Tam ještě. Ne, kdo je proti? Zdržel se? 6. Kdo je pro to, aby inženýrka Ilona Chytová stala se členem tohoto výboru? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A já taky. 15. Bingo. Další. To bude všechno. Ano, ještě paní Žemíková. Kdo je pro, aby inženýrka Teresa Nehasilová se stala členem výboru?
Proti? Zdržel se. Počkejte, proti. 1, 2, 3, 4. Zdržel se. 5. 1, 2, 6. Takže teď, když se na to podíváme, tak nejvíc hlasů má paní inženýrka Krtová, to je číslo 1, druhý je pan inženýr Peníček číslo 2, třetí z 11 hlasů je pan Bartoš číslo 3, a pak jsou tady z 9 a 9. Tak funguje to dobře. Podáte se. Musím dál spočít jednou. Řekněte mi ty dvě mezi. Paní Žijka Nehasová a paní Žijko Sík mají 9. Ano. Takže, bohužel musím nechat hlasovat ještě jednou, jestli si to nemyslíte. Kdo je pro to, aby inženýr Petr Kosík se stal členem tohoto výboru? Kdo? Prosím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. 9. Inženýrka Terezo Nehasilová, kdo je pro inženýrku Terezo Nehasilovou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Kdo to změní? To jste za. Jestli chcete doplnit hlasování, ještě zdržel se a tak dále. Kdo je proti? Zdržel se? To už asi. Konstatuji tedy, pane Petru, že členem výboru pro rozvoj města se stává Pavel Bartoš, Petr Kosík, inženýrka Petra Berešková, předsedkyně, také současně, a další jméno, předsedkyně Berceta. Takže u Penížek, ano. Pak se toto zase. Ještě do letošnosti asi se s tím počítá už rozpočet. Takže prosím vás na prvák, když se máte 4 jména zapsané. Pak teda musím dokončit hlasování, prosím vás. Usnesení 9C, zastupitelstvo města jmenuje členem výboru rozvoje města výše jmenované osoby. S tím, že předsedkyní tohoto výboru stává se inženýrka Petra Berešková. Kdo je? Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Dobře. To jsme hlasovali. Tady jsme řekli, že náhradnicí do tohoto výboru je Tereza Nehasilová, případně, že by někdo. Rozumím. Můžeme to tam přece, to nám nevadí to tam napsat. To určitě. To tam napište, protože tak to je. Pojďme dál, 9, to tam máme. Kdo je pro to, aby inženýrka Nehasilová, Tereza Nehasilová byla náhradnící? Já jsem mohl zkusovat ten bod 9, jak to normálně. Já jsem chtěl, ale oni mě zarazili. To je finální podobu, to je možné, ale řekli jsme, že vlastně pomane, ale klidně můžeme udělat finální post, už to už ale už bude usnesení. Já bych teda ty náhradníky, já jsem to teda ještě žádný komisí výběr, jsme teda výbor jsme to neměli, ale... Ale to, já myslím, že ani, ani ale... jako neumožňuje tohle podle toho, to se nebude muset ani hlasovat. To je pravda. Dělejte, my přistoupíme k bodu číslo 10. Já teda ještě dovolením, než začneme to 10, tak budu teda stejně zvolili předsedkyní do nového výboru. Očekám se poměrně vlastně nové situaci, historicky nové situaci v učicích, kdy se předsedou výboru stává člověk z opozice a výbor ve výboru má menšinu. No nevím, co je na tom smíchu, je to fakt, je to fakt. Děkuji, že vás jsem vás pobavila, těší, že jsem vám prodloužila život. Nicméně zároveň jsou členy výboru dva členové rady, takže tímto vás, pánové, žádám, abyste se v rámci výboru a jednání rady chovali korektně a aby, jak jste zmiňoval, pokud
znalostem a vyšli nějakým třenicím. Já se snažím předcházet nějakým komunikačním bariérám. Šla jsem do toho poměrně po dlouhé úvaze, vědoma si toho, že moje postavení v rámci toho výboru nebude jednoduché, jsem si toho naprosto vědoma, že koaliční trojice může při tom, když budou chtít si prosadit na toho výboru, tak si to prosadí. Přesto do toho jdu, že věřím to, že když se předloží reálné argumenty, připraví se dostatečně podklady, dá se pečlivá příprava, že se věci dají vyjednat a argumentovat. Takže nebudeme pracovat jenom proto, že jedna strana je opozice a jedna strana je koalice. Že nám bude o to, abychom pro město připravili věci tak, aby to bylo prospěch města, a ne prospěch jenom někoho, aby měl pocit, že teda na druhý nehrál. Takže proto vás žádám, aby jsme se vzájemně informovali a chovali se k sobě korektně. Díky. Já jenom řeknu, že já myslím, že to je velice důležité. Ale pane kolego Menčíku, vy máte právo, dvakrát jsme si řekli, že veřejnost tak umí. Děkuji. Já ani nevadí tak, že to má jakoby rada města většinou, nebo teda členové rady, spísal jakoby asi situace v tom jednacím řádě nějak vyřešit situace, kdy to výboru je paní Chertová a pan Kosí, což jsou ten nejvýznamnější majitelé nemovitostí v Rybčících, ale to dost často ve střetu zájmu. Tak nesporně. To asi možná je úplně nejšťastnější volba. A to se nám mělo nesvětlí. Podívejte, pokud je rád, tak to je a co má pan Kosík? Kosík teď nevím, když říkáte, že významné. Ještě myslím, že jakoby má minimálně historický to byl, tady jakoby člověk tady... Pan Kosík. Pan Kosík, no. Já bych řekl, že ten dotaz... Má tady pozemek o velikosti asi 800 nebo 1000 metrů nebo tak. To je všechno, co má pan Kosík. On už od nikdy nic neměl, to máte špatné informace. Hledajte, může...